V sobotu 10. srpna zavítali do nedaleké trhové Kamenice příznivci starých nablýskaných automobilů. Na zdejším Rajzově náměstí se totiž konal tradiční sraz veteránů značky Škoda Spartak z 50. let, pořádaný internetovými stránkami www.spartaky.cz. Již po šesté se fandové a vlastníci legendárního typu Škodovky z druhé poloviny 50. let sešli v trhové Kamenici a jejím krásném okolí. Sraz je unikátní v tom, že jde o setkání vozidel typu Škoda 440, 445 a 450, vyráběného pouze 40 měsíců, a nejde jako obvykle jen o sraz značky. Prohlídky již zřídka na silnicích vídaných aut využilo také mnoho kolem jdoucích a návštěvníků. Sledovat mohli řazení ke startu a odjezd na soutěžní okružní jízdu krajinou Železných hor a Žďárských vrchů, případně i dojezd do cíle okolo 18. hodiny, opět na Rajzovo náměstí. Jízda byla navržena jako objíždění prodejen při schánění náhradních dílů a zavítala do Dřevíkova, Možděnice, Bezděkova, Výsky, Dolního Bradla a zpět do trhové Kamenice. Poté se vyhlašovaly výsledky a pak už se jen jedlo, pilo a veselilo v klubovně místních hasičů.